Boxing Podcast. Zdravím všechny fanoušky profesionálního i olympijského boxu. Tohle je podcast Levej hák, natáčíme epizodu číslo 33. Od mikrofonu vás zdraví Aleš Seifert. Tunda Vrda. A Tomáš Šálek. Tomáš Šálek je tady jako expert na těžkou váhu. Je to česká dvojka našeho žebříčku a my jsme si ho právě pro tohleto přizvali. Děkuji za pozvání. Nemáš zač? Tak. My jsme rádi, že jsi tady. Přesně tak. Já taky. Konečně, když pojedeš z Ústí do Prahy na trénink, tak budeš poslouchat sám sebe. No, těším se na to. Super, půjdeme na to. Teď se přesuneme do Saúdské Arábie, kde nás čeká dlouho očekávaný event s názvem Ring of Fire, kde se utkají číslo 1 a číslo 2, nebo číslo 1 a 1 světové těžké váhy, Oleksandr Usyk a samozřejmě Tyson Fury. Tenhle ten zápas se měl odehrát již v únoru, ale díky zranění katu s otazníkem se tento zápas odsunul a pod x sankčníma podmínkama byl přesunut na 18. květen. A my máme tu možnost tu kartu probrat s expertem a samozřejmě se nad všemi otazníky kolem nejenom tohoto zápasu pobavit. A začneme samozřejmě těmi nižšími váhami anebo méně známými boxery, protože ta karta je naplněná, ale ten fokus chceme dát na dva hlavní zápasy, což je Agit Kabayel versus Frank Sanchez a samozřejmě Oleksandr Usyk versus Tyson Fury. Když se začneš jménem Sergej Kovaljov, tak ho asi urazíš, když řekneš jako méně známými jmény. Sergejem Kovaljovem začínáme, protože samozřejmě první zápas na naší kartě je Sergej Kovaljov versus německý Turek, mám pocit, Safar, je zatím neporažený, ale tam asi není o čem se bavit. Většina těch předzápasů až po Agita jsou spíše takové jako méně vyrovnané předzápasy a tady si myslím, že pokud si nejede Sergej Kovaljov jen tak vybrat cash, tak by ho měl svými dovednostmi, i když v křížové váze, udělat. Tak on si jede vybrat cash, jo? Tak jako on má svých starostí dost, visto sexuální obtěžování a fyzické napadení, že jo, ta Jamie Front, nebo jak se jmenovala. Fakt? No. 22 dost má, teď vlastně, nebo loni mu skončila 3letá podmínka, že jo. On byl v podmínce 3 roky a musel se i léčit, jakoby, alkoholismu a tady těch, což u Rusáku je asi trošku problém se léčit s alkoholismu. On to vždycky říkal, že když odjíždí na zápas před tím zápasem, že vlastně jako po tom kempu doma sedí, ještě býval jako v tom Rusku, že tam je ten zvyk jako si sednout a podumat, takže si sedl a dumal, jako on to tak mandají. Jako. No, ale jako měl svých problémů dost a myslím si, že vlastně jako on už asi tuší, že ta jeho top kariéra je pryč, byť jako Skalp, Tervela, Pulava asi není úplně k zahození, ale jako za mě jako není křížová váha, jako už jsem prostě nechce se mu schazovat. Hlavně je mu 41, že jo? Mu už bylo v dubnu 41, takže už to není ten crusher prostě, co... To už taky ani není v tomhletom věku úplně schazovat nějaký petelice. No. Takže už to není ten crusher, co byl 10 let zpátky. Já si fakt myslím, že on si tam jede vyloženě jako pro výhru, chce vyhrát samozřejmě, že asi trénuje. Protože ještě nějaký ten zápas jeden jako takový top zápas by mohl mít. Jménem by mohl mít, přece jenom v té křížové váze asi na vrchol nikdy nedosáhne, ale ještě jeden jako ten rozlučkový zápas by měl být. Ale Ješik prostě sází slušný prachy, takže jako myslím si, že každý, kdo jede na jeho event, tak si tam jede pro slušnou výplatu. To je asi jeho hlavní důvod, asi spíš než výsledek, spíš honorář. No. OK, pojďme k dalšímu předzápasu, který je v té kartě postavený vysoko, ale my ho tady máme v důvodu té váhy nízko, je samozřejmě Joe Cordina versus Anthony Kakachi, kteří se utkávají v superpérové váze. Ale je to pěkný, asi to samý, co u Kovaljova, no, prostě. Top favorit, navíc Kordina je ještě jako v tom top věku, já nevím, jestli ho znáš z amatéru, jestli jste se někde třeba nepotkali, protože myslím, že jste jako, ale on je vlastně starší o něco, takže ty jsi to měl rychlý v těch amatérech. Já jsem si moc nezaboxoval v amatérech, jako mezi dospělými. V seniorech. No, takže jako tam není o čem.
Okay. To je prostě povinná nebo dobrovolná obhajová koordina má před sebou určitě jako větší výzvy než kakači. Tak pojďme do křížové váhy, kde už nás začínají zajímat těžší soupeři. Novozélanďan Nika se utká s německou nadějí Michaelem Zajcem. Hele, tenhle ten zápas mě osobně zajímá, protože Nika, bronzová olympijská medaile, byl v amatérech strašně dlouho. On jako, já když jsem se koukal, vlastně jemu je furt 28, ale vlastně už se, strašně moc. A už se vlastně pokoušel i o Londýn. Takže to je jako 11 let byl v amatérech, to je strašná raketa. A je šikovný. Je technicky šikovný. Na druhou stranu v tom jednom zápase s tím takovým prckem, nevím, jak se jmenuje, měli odvetu, tak ten ho tam nahulil. Mm-hmm. On se jako chodí hodně dopředu. On má takový ten rozkročený styl, takový ten dlouhý styl, dlouhá přední, dlouhá zadní. Jsem na něj zvědavý, protože je velký oblíbencem Tysona Furyho. On si ho zval několikrát, několikrát byl v jeho kempu, takže ho je zná jakoby po sportovní stránce. A dostane se k tomu, tam je ten zápas Opetaja Bridis a myslím si, že Nika jako chce Opetaju. Není to takový zatím jako to velkohubí, že by jako urážel podobně, naopak jako k němu má velký respekt, ale myslím si, že to může být zajímavý pro promotéry, že Nika, jestli se nepletu, je Novozélanďan a Opetaja Australan. Je to tak. Takže prostě to je takový ten klasický protinožský souboj, že oni to tam mají rádi, když proti sobě jdou kluci z Nového Zélandu a Austrálie, nebo i Nového Zélandu vis Juniorfa s Parkerem, který měli velkou jako rivalitu, než si to vyřešili v profi. Takže já jsem na Niku hodně zvědavý a spíš to budu brát fakt ten zápas, takže budu koukat na Niku, než na toho Němce. No, třeba myslím si, že tomu směřuji a Nika by potřeboval ještě víc zápasů v profi, protože samozřejmě pořád tam jsou ty strašné návyky z toho amatérského ringu a to chceme nebo ne, trošku to trvá akor tady u těch těžších váh. Asi o tom taky víš. No, těžká váha. Prostě ty těžké váhy prostě dozrávají později, no. To tak, a ty zkušenosti v tom... Jediný, kdo byla výjimka, tak byl Mike Tyson, který prostě vyboxoval pás mistra světa v 18. Jo. Ve 20. A to už asi jako jedno... Ve 20. Jo, 20, tak ve 20. Ale jako i tak to bylo jako brutálně i tak to bylo hrozně brzo. Jo. Ale tak jako co si bude povídat, on v 15. vypadal, jak někdo nevypadá v 25. Ale... Tak jsme to, v 18. To je i můj příklad, no, jsem taky jako zrovna, v 15. stejnej. Proto jsem jako na to narážel, protože když si vybavím tebe, jsem jako poprvé viděl v amatérech, ještě jako juniora jsem si říkal, ty vole, proč tam staví toho chlapa tady, jako mezi ty kluky. No, já si pamatuju, když jsem přišel na první trénink boxu na SKPčko, tak to mi bylo 14, ale už jsem měl 1,93 nebo 1,91, nevím. A byl tam trenér Kostěch Flachbarta a Rejkšach Bazian. A já na ně přijel, říkám, dobrý den, a oni úplně, počkejte, trénink jako pro juniory, pro děti, jako ty jsi dospělý, tady nemáš co dělat, a no, mě je 14. Oni vůbec mi nevěřili. Já jsem ještě přeskočilo v tom krku. No, který potom je občanko, ty jsi říkal, já ještě nemám. Já ještě že? Nemám, no, přesně. No. No, ale jako... po prvním tréninku mi řekli, že většinou nešiku neviděli. Ale jestli si dobře vybavuju, tak ty patříš mezi ty, kterým soupeři sundavali rukavice někdy ještě jako i na začátku zápasu, že se jim vlastně některým klukům nechtěli tak, do zápasu s tebou, že jo? Nechtěli, no, protože byli prostě menší než já. No, anebo po první kole, že to prostě jako trenér jako v těch kadetech to tak bylo, protože tam byla nejtěžší váhová kategorie 80+. Já jsem už v té době měl kolem 100 kg, nebo pod 100, prostě nějak 95, nebo kolik, a šel jsem prostě s frajem, který měl o 10 nebo 15 kg mít prostě. Au. OK, pojďme se posunout dál. Čeká nás očekávaná křížová váha Jay Opetaja versus Maris Bradis, což je lotyšský policista, který už má taky roky. S Opetajou se utkali. Pro Bradise to bude vlastně přímá odveta, protože je to 2 roky starý zápas. Opetaja mezi tím stihl ještě další 3 zápasy a myslím si, že ten první skončil na body. Jsem zvědavý, jak to skončí tady, protože Brady se znám tím dirty boxingem, umí to všechno, jako umí ti otrávit ten box, umí v
faulovat, držet a tak dále. A vlastně pokud si nenadiktuješ ten svůj styl, tak jsou s ním problémy. Viděli jsme ho s Usykem, ale to byl samozřejmě podstatně mladší. No on jako, to jsem chtěl říct, no on jako byl jeden z mála, který dokázal jako otrávit zápasy Usyku. Ale hodně, a už, hodně. A to už je jako co říct, jako, že, že Usykovi jako zápas tím vůbec nechutnal, ale jako vůbec. Jako porazil ho, porazil ho jako za mě jako celkem jasně, byť ty body byly jako relativně vyrovnaný, ale jako dokázal mu ho otrávit. On, je, on jako umí boxovat hezky, když na to přijde. Myslím, že Bridis jako si udělal ten to poprvé jsem ho zaznamenal, když se střelil Chára, jestli se nepletu, v Rusku. Ano, tam si přestoupil na chviličku do těžké váhy. On tam přijel víceméně jako potrava pro Chára, no. Který ho tam chtěli tehdy propagovat a on ho sundal, že jo, v pátém kole s vedákem no. Z ústupu. No. Bylo moc pěkná věc. Takže vlastně tam na sebe upozornil, pak si došel pro tituly, že jo, v to a pak šel do toho turnaje ty křížový váze, kde ho až ve finále porazil Usyk, ale jako byl to zajímavý zápas, myslím, že se boxoval. Myslím, že až semifinál. A boxovalo se v Rize. Ale jak říkáš, no, jako je už to taky skoro, se jako Kovalov, je to 40. Jo, vlastně letos mu bude 40, takže už je 2 roky neboxoval Opetája. Já nevím, jestli se ho teďko někdy viděl, třeba v té Arábii. To je kluk, který jako, ten vleze do ringu. A chce to tam všechno sežrat, to by se mohl učit, ty jsi strašně hodnej oproti němu. Opetája si pamatuju ten rozhovor po tom zápase s tím Jordanem Thompsonem, že jo. Ten mi přišel, že tam chce sežrat on se potom na něj usmál, že jo. Ale a jako byl, je s ním v pohodě, a on tam chtěl pomalu sežrat i toho Eddieho Hearna, že jo, když si povídali. On je prostě, on dokud nevleze do té šatny, nevleze z toho ringu, tak vlastně jako nevřestane boxovat. On byl neuvěřitelná žhavený. Ale v tom zápase Bradyson ještě takový nebyl, že jo, ale samozřejmě teď jako získal nějakou sebejistotu, sebevědomí a myslím si, že půjde potom, aby Brady se ukončil. Aby ho ukončil, aby nedoboxovali na body, protože ví, že samozřejmě je to obtížný, ale ví, že dneska má fyzicky na to a hlavně na to mentálně dokáže. Ale Brady se asi jako dokáže připravit kondičně, ale zase jako u těch starých kluků nebo u těch starších kluků vlastně jako nikdy nevíš, co s nima ta dvouletá pauza udělá. Někomu to pomůže, protože vlastně to tělo si jako odpočine. Zase jako je to úplně něco jiného, ale znám to na sobě, že jo? Jak jsem měl jako ty zdravotní problémy, vlastně 3 roky díky tomu covidu člověk jako nemohl sportovat a všechno a to tělo se jako odpočinulo. Samozřejmě, přibral jsem všechno, ale vlastně to tělo si odpočinulo a vlastně pak už to zase šlo, jo. A to samý může mít ten Bradys, prostě jako po těch 2 letech, buď to bude odpočatej a bude v pohodě, anebo bude tam, jak oni ty Američani říká, ta res, že prostě jako bude zrezivělej a opět a jeho sežere prostě v tu chvíli. Jako. Je vyzápasený, zápasí teď prakticky v pravidelných rytmech. No, zase vyzápasený, jako Thompsona mlátil 4 kola, než to Thompsona, než jako to Thompsona přestalo bavit, nebo spíš ringovýho. No a Cora tam se střelil v tom prvním kole, to bylo strašný v posledních vteřinách prvního kola tam zabil málem. Je to tak. Nic, pojďme ještě do těžké váhy, kde nám zůstává vlastně poslední z těch předzápasů Moses Itauma, velká naděje, který je mladoučkej. Mladší než to máš. Kolik má? 19 let. Letos mu bude 20 a on právě jako ho chtěli další kůň po Dubuásovi, že jo, a po mladým Fury Franka Warrena, kterýho on chce, aby sebral primát Tysonovi právě toho nejmladšího šampiona. Nemyslím si, že to stihne, ale musel by to stihnout do příštího dubna. Zase tady u Itaumi je to, že mu dávají jako postupně ty soupeře, že to neřeší, jako to řešili s Dubois, nebo snad, že jim tam přehodí prostě někoho, kdo, na koho ještě nemá. Z tohohle budujou jako skvěle. Teď má soupeře Iliu Mezenceva. Neočekáváme nic jiného. Znám to, on boxoval párkrát, teď jednou nebo dvakrát proti tomu Švarcovi, titul juniorský právě v WBC v supertízech. Poprvé ho Švarc myslím, že sundal a ve druhém zápase to bylo na body. Myslím, že jo. Takže jsou ty Mezencové dva, myslím. No a Švarc boxoval s Ovouma. Je to zkušený borec, který a samozřejmě předpokládá se u něj prohrát, že tady cokoliv jiného by byl velký upset. Jo, tak ten Itauma, nevím, jestli ho ty trošku máš nakoukaný, je to fakt jako mladá puška, tak se na něj podívej. Tak to si zjistím. Mladý, velký, jako silný, šikový. Ten by si mohl zaboxovat ten juniorský, ten myslím nikdo nedrží.
teď. Mohlo, no. Jako, mohlo, ale spíš je otázka, kdo, koho, mu posta, koho by mu postavili. Ale jako je to velký prospekt tady, Aleš mi na něj upozornil, samozřejmě taky neznal, takže teď na něj koukám. A on ještě, tam je nějaké propojeno s tím jeho bratrem se Slovenskem, kde nějak no, no, oni jsou bráchové, zase oni mají slovenské kořeny. Ale žijou jako samozřejmě v Velké Británii. Jo. A tam si je budujou. Ale každopádně jeho brácha už narazil v profi. Jo. Dostal kávočko. Tenhle je taky o mnoho talentovanější. Ten a mladší. No a teď pojďme k tomu, kvůli čemu jsme tady. Takže začneme hlavním předzápasem. Agitka Bayel versus Frank Sanchez. Oba dva jsme viděli před 5 měsíci na prosincovém eventu v Saudské Arábii. Agitka Bayel jednoznačně překvapil všechny a zničil Mahmudova. Což nikdo moc nečekal, ale za prvý udržel. No, to už to viděl. No, s tím, kladivem. No, já jsem to někdy dával potom i na sítě. Já jsem to hned našel, ukázal jsem to klukům, když jsme na to koukali u mě doma a říkám. Vlastně tak, ty dvě videa, no. Vlastně jak dostává na spotky, jak ho ukončuje na spotky a jak tam je v tom, že jo, bum, tím kladivem a nic mi není. Udržel samozřejmě, nebo vydržel všechny jeho tvrdý údery a zároveň pak byl schopen vracet a šel skvěle. Ta taktika byla jasná, rozbit mu ty spotky a Mahmudov celý spadl. Proti němu stojí Frank Sanchez, kubánská jednička, řekněme, protože je to mašina, která trénuje u Eddie Reynosa, jeho fyzický fond je vlastně nekonečný, je na tom technicky. Jediné, co mu v té těžké váze chybí, je jako to kladivo, který tě sundá, ale on to nahrazuje tou vytříbenou kubánskou technikou a je to vlastně jako velmi nepříjemný borec. Kubánec, který má rád hovězí maso z Mexika, to je nebezpečný. A všiml jsi ještě, abych se vrátil k tomu Mahmudovi, všiml jsi, jak furt dělal tu hlavou prostě. On to dělá pořád, ale už je zápasil. Já nevím, jestli má jako problém. Asi má tík, jako po každý to dělá, jako v každém zápase. Jako vždycky udělá takhle tou hlavou. On prostě klečel na zemi a furt dělal tuhle prostě. Asi má nějaký tik, ale myslím si, že to by jsem do toho skočil, protože jsem si chtěl udělat srandu, jak ty si říkal, jako ten, že jo, ten fyzický fond, tak jsem si vzpomněl, na mexický maso a klembuterol, že jo, tak když krmíš Kubánce mexickým masem v Americe, tak takhle to nějak dopadá, jo. Ne. Ale jako na druhou stranu, jako ten Frank Sanchez je obrovský talent a on hlavně jako takovej, podobně jako Ortiz, oni jsou takový, jako dá se říct, netypický Kubánci, že jo? Oni jsou sice šikovní, ale... Taky levák? Ne. Ale spíš jako ten styl, jako víš, jako, že Ortiz nebyl jako typický tanečník, že jo? To bylo prostě boom. Byl takový prostě šel prostě. A Sanchez sice nemá ten K úder, ale je šikovný, ale taky je jako víc silovější, než typický Kubánec. Viděl jsem to naposledy s juniorem Fa, 6 kol si to tak jako pinkal, pak ho to úplně přestalo bavit a toho Faf sešrotoval v tom sedmém kole. Co divím, že nemá K úder, protože ta jeho figura, tyho mimochý naprkna v kulturistice. No, to většina z nich. No. Jako. Ale tebe tady máme spíš kvůli Agitovi, ty jako jeden z mála znáš samozřejmě osobně. Tak Agit, nevím, jako jestli to pořád je, ale býval pod stájí se z boxing, pod kterou jsem byl i já vlastně. A 2018 duben to bylo, nebo no, začátek dubna mi píše vlastně trenér Lukáš Konečný, hele, za týden příští pátek letíš za, nebo příští pondělí letíš za Agit a byl čtvrtek, příští pondělí, teď v pondělí letíš za Kabelem a musíš povinně, jseš pod sesem, musíš prostě a já úplně, tak dobrý, a předtím jsem ho viděl jenom jméno, jak jsem ho neznal. To by bylo tehdy, to se bylo čerstvě v profi, že jo? No, třeba rok, bylo mi 19, ne, no. Počkej, bylo to 19 mi bylo, no. Bylo 2 měsíce před 20. A já úplně, tyjo, jak je daleko Düsseldorfu, no, tak 6-7 hodin autem, říkám, tyjo, a já jsem měl prostě svoje první auto, prostě, jako nechtěl jsem s ním jezdit někam dálky, tak nakonec jsem tam letěl, což bylo dobrý, jako, že cesta byla dobrá, ale já mám fobii s lítáním, prostě nesnáším to. A víš, jak jsi do Ameriky teda? No, já nevím co, já zase vožeru nebo z prášky na spaní, já fakt nevím co, jako nedokážu si to představit. Jak to bude probíhat, jak to budu zvládat. A
tak jsem za ním letěl, byl jsem tam vlastně od pondělí do pátku a dělal jsem vlastně sparring partnera, ale byli jsme tam dva, myslím. A pak jeden sparring jsem tam byl sám, tak dali mi velký rukavice a helmu jsem měl svoji takovou amatérskou, jako od Top Tenu, prostě, že jsem měl celý obličej odkrytej a neměl jsem žádný tohle, nebo tady pod oči, pod jako tváře nic. Taková ta skořápka, dá se říct. Vlastně. No, po prvním sparingu byla na vyhazov, byla úplně jak prostě roztrhaná, prostě, jak když jí strčíš mezi zvířata a nahrajte si. Takže pak mi museli dát novou, což u nich nebyl problém, protože jsem v ocesu, tak mi dali nějaké vybavení, co měli, že SES Boxing jakoby má sponzora Top Ten přímo. A já jsem ještě boxoval takovou tu Lukášovenu, že jsem prostě šel a zabalený prostě ve dvojáku a jdu. A nehulil jsem tam, jo, nedostal jsem žádný čistý, protože jsem jako furt byl ve dvojáku, ale jako větší rány jsem nezažil v životě. Jako. Ničemu se moc asi nedostal. Ne, větší rány měl vlastně ten Gorman a tak měl desítky rukavice. Ale předpokládám, že se s ničemu moc asi nedostal tady tím stylem proti Agitovi. Technicky úplně. Jako, taky občas jsem se nahnal rohu, že já jsem o 20 vyšší a mám hlavně delší ruce než on, jo, takže občas jsem se, když jsem s ním boxal chvíli na dálku, jak to docela šlo. Ale jinak mě každý kolo úplně mlátilo. Ale pro mě to byla výborná zkušenost, že vydržím jako desetikolový sparring prostě s takovýmhle prostě borcem. Takže mi to jako na té psychice hodně přidalo. Jo. A byl jsi pak ještě s ním někdy, nebo to byl jediný první? Jo, pak jsem tam byl jednou po roce, když jsem se připravil 2019, to bylo v lednu, když jsem se připravil na první zápas s Pavlem Šourem. Ale to nebyly vyloženě sparringy, to byly jenom nácviky, že já jsem na něj boxoval a on myšel jenom na spot. Jakože nácek jako jiříznej sparing, ale lehce jsme šli, i bez helmy jsme šli. A spíš jsem tam s nima trénoval jakoby fyzičku a techniku, jakože mě trenér bral na lapy a taky jako bylo to výborný prostě a na to hrozně rád vzpomínám, abych tam kdykoliv, teď jsem tam mohl letět, ale neměli o mě zájem, protože měl jsem tam letět na sparingy, když jsem měl před tímhle zápasem s tím Umutem, Čamkiranem. Ale pak už to bylo všechno dohodnutý a Lukáš vlastně zjistil, že jsou kámoši s Umutem, takže jsem tam radši neletěl, jako nechtěl jsem riskovat prostě. Aby náhodou. Já jsem to nejdřív zrušil a pak ten trenér toho kabela říkal, hele, mě to nevadí. Nebo počkej, omlouvám se, nebylo to vlastně s kabelem, bylo to u kabela v kempu, ale nebylo to s kabelem, bylo to s takovým. Ukrajinec má 2 metry, trénuje s Akitem právě. Tak zatím jsem měl letět na sparingy. V tom UFD, čemu jak trénuje. Nebylo to přínosem do sparingu. OK, ale my víme, že Agit Kabayel je velký technik a samozřejmě prokázal to s tím Mahmudovem, že prostě jako dokáže zajít první přijmout ránu a krásně z toho vytančit a udělat si. A teď narazí na druhýho technika. Já mu věřil. My jsme se o tom bavili, myslím, že jsme se dokonce i psali. Psali jsme si hned po zápase. A já už před lety, ještě když jsme se vzali, tak jako jsem, myslím, že i to psal do nějakého článku, kde jsem říkal, že tehdy, když vlastně, a oni myslím, že se tehdy i rozhodovali, jestli Schwarz nebo Akabel na toho Furyho. Já jsem říkal, že jako za mě, jako pohnojil by ho a nejspíš by jako nevyhrál, ale udělal by podle mě lepší zápas Kabayel než Schwarz. On už tehdy, jako oni všichni propagovali strašně Schwarze, on byl zajímavý, že jo, svým příběhem vším. Že je to Němec. No. Je to Němec a jako bylo to dítě hlavně toho, že jo, Dirka. Jo. Protože, no. Takže jako oni ho to, ale Kabayel za mě už v té době byl výkonnostně vejš než Tom. Udělal fantastický zápas s Chisorou, kde taky všichni čekali, že prostě jde na porážku do toho Monte Carla a on ho tam vypinkal. A najednou zase ty level těch jeho zápasů dolů. Já jsem říkal, ty vole, jako... Jak kdyby ho chránili? No, ale jako, ale k čemu? 6 let vlastně no. Ochranný luty, úplně jako... Ale nechápu, spíš mu to ublížilo, než aby ho to nějak... A pak je otázka, to by musel se jít před náma říct, proč 6 let jako ani třeba nesnažil. Jako. Možná vlastně, otázka no. Na Lufa, no, ale jako teď vlastně ukázal s tím Mahmudovem, že on opravdu na tu širší špičku má. Minimálně na tu širší špičku, že má.
A teď si myslím, že vlastně jako jak pro něj, tak pro Sancheze to je jako zase další postupný krok a že vítěz tady toho souboje jako si může koukat na to hodně vysoko, to pět. To pět klidně, jako ty těžký váhy. Tam opravdu jako ten Level Parker, Žánk a tady tyhle ty borci jako budou... To by mě docela zajímalo, co by říkal, tady to máš na zápas Parker Caballel. Komu by fadil vlastně? Parker. I tak, jo. Parker je moje srdeční záležitost. Každopádně, jako na tady ten zápas, jako ta karta celkově, musím říct, že na my tom... My jsou hlavně kámoši s Kabelem, velký. Parker? Jsem viděl nějaký video teď právě, jak tam boxovali oba, vlastně Parker s Wildrem. No, a on s tím Mahmudovem. A oni se tam úplně objímali, tyjo, jak bráchové. No tak jako Parker je hodně přátelský skoro s každým. No, ne? To jako, se jako, lidí, pohodáš, no, tak to má být, je to sport. Ale jako chtěl jsem jenom říct, že vlastně jak je ta karta celkově jako na ty Araby jako trošku slabší, si myslím. Tak ty poslední tři zápasy stojí za to. A tady ten duel jako jo, bude mi chutnat, na ten se možná i těším i víc než na ten hlavní skoro jako téměř. Nebo jako je to srovnatelný, protože vždycky chceš vidět ty neporažený proti sobě, ty dá se říct prospekty, které už jsou jako našlápnutý na tu nejvyšší metu a teď vlastně jednomu tu kariéru tu hodně zbrzdí a druhýho to vystřelí do nebes, že jo. A zároveň oni jsou ještě ve věku jednomu 31, že jo, a Caballel ještě není 30, podle mě. 32, 6 let starší než já. Takže vlastně jako jsou ve věku, kdy je to může vystřelit, druhý ho to zpomalí, ale není to takový, že by ho to jako šouplo výrazně jako dozadu. No, spíš ho to jenom prostě jako zpomalí. Jo, že vlastně jako bude, nepůjde takhle napřímo, ale bude muset udělat takovou jako okličku. Ještě si tam dát něco. No, něco. Ale myslím si pořád, jako mám vnitřní typ, že Frank Sanchez v takovém fakt tom technickém zápase ho vyboduje. Že Agit nebude stačit. To si myslím. Zase Caballel má extrémně skvělý oko. Já věřím. Já Sanchez jenom taky, říkám. Ale... Oni, to bude fakt jako styl dvou takových, no, který vyznávají ten... To budou vlastně podobný, jako dva stylové dosyný, hodně podobný, jo? Kluci. Jako. Caballel není... Špičkovej technický box, Caballel ale zároveň není, jako Caballel občas není, tu bombu trefí. Caballel není jako tak jako osvalený. On jako nevypadá, Sanchez, jako není ten somatický. Ale možná bys mohlo říct to, co jsi nám říkal před studiem, vlastně, jak to Caballel, že vlastně hubnutí očividně neprovádějí ani jenom kluci v nižších váhách, ale nejspíš možná i kluci jako v těžký váze. No, to jsem říkal, že když jsem se optal, když jsem za ním byl v kempu, když jsem se optal, kolik má váhu, že byl takový mohutný a říkal mi nějak, že kolem 115, 112, 115. A pak, když vždycky boxoval, tak vždycky na tom oficiální vážení třeba 106,5 nebo prostě do 107. Si říkám, tyjo, a byl i vyschazovaný, jako takový, jak odvodněný. Vypadal jinak než na těch sparinzích. No, přesně tak. Ale to byl i teďka jako na tom zápase, byl hubenější. Ne, ale jako, že je to taková jako, podle mě jako zajímavost, že všichni mají to schazování jako spojené jako s těma nižšíma váhama, kde to musíš, ale u těch těžkých nech. A možná to jako vysvětluje tu lehkonohost toho Caballela, protože ona ta jeho figura k tomu úplně jako nepředurčuje, že by si řekl, že je to lehkonohý týpek, ale on jako to Mahmudova utančil, že jo. A tady to možná vysvětluje, že jako jestli je šikovný, jestli je 115, 120 kg na tréninku a pak jako ještě dokáže odvodnit na to vážení a zároveň jako nemusí to nějak jako honit na nějaký limit, ale jako, prostě pocitově, že jako se trošku odvodní, ale že to není jako, že splňuješ limit, je to jedno, on si vlastně jako odvodní jenom proto, aby se cítil jako dobře. Pro dobrý pocit, že vlastně když to uděláš takhle jako do toho do příjemné, jak to říkal ten Juráček vždycky, jo. Do příjemna, tak jako když to uděláš takhle, tak vlastně ti to může strašně pomoct, že to jako tak podle mě je docela zajímavý, jako tohle, když si říkal u toho oběda, tak no to mě to docela zaujalo teda. A ještě abych se vrátil k tomu Schwarzovi, tak já jsem jednou viděl video na nějakým německým webu o boxu, byl tam nějaký sestřih sparingu Caballela se Schwarzem, tak jako... Caballel byl? Caballel ho byl jak malý dítě. Ten, on tam vůbec, on byl zabalený, celý od krve byl prostě v rohu a měl normálně helmu, velký rukavice. Caballel ten se s ním vůbec nepáral.
Ne, jako říkám, jako už, jako to, já nevím, ten rok 2015, 2014, 2016, takhle jako jsem si fakt, když jsem tyhle ty dva viděl právě, nevím, možná jsem tehdy i to video možná taky viděl, nevím, nechci kecat, ale jako i když jsem viděl jako jejich zápas, tak jsem fakt říkal, že prostě za mě Kabael jako výkonnostně na tom líp než Schwarz. A možná jsem teda jako tehdy jsem možná jako si říkal, OK, chápu, nechtěj ho pustit na Furyho, aby jako přišel o ten rekord. Mm. Kdyby prohrál, kdyby ho Fury jako porazil, že asi tehdy na toho Furyho teda neměl ještě. Ale zároveň jako jsem nechápal, proč ho teda pustil na Chisoru a pak ho zase jako nechali se plácat s lokálníma klukama v Německu, že jo. No to jsou vlastně, nevím proč. Uvidíme. Nevidíme jim do hlavy, ale teď prostě má našlápnuto a já jsem na ten zápas strašně zvědavej. Je fakt, že pocitově jako vnitřně si říkám, že jako ten Sanchez je asi jako mírným favoritem, ale ještě jsem neviděl kurzy, ale asi tam, mě se tenhle ten víkend dařilo. Já si vsadím na Kabaela. A přesně, hodím abych tam Kabaela. Protože mu budu fandit, tak ať super. Fandím ještě víc. Super. My pojďme na hlavní zápas, je to samozřejmě duel Oleksandr Usyk versus Tyson Fury. Zápas, na který čekáme roky, možná už tak 2 roky. A několikrát měl být, vždycky byly ty dohady, nakonec se stanovilo únorové datum, které díky tomu prapodivnému katu Tysona Furyho se nepovedlo. A zároveň se teda přesunul na květnový termín. Dneska stojí proti sobě Unified Champion, který drží 3 tituly, Oleksandr Usyk, který drží, nebo držel samozřejmě Undisputed Pass, nebo pásy v křížové váze a samozřejmě má taky olympijskou medaili a proti němu s IBOčkem. Nebo vy nepočítáte IBO? No, on držel 4 pásy, všechny. Držel v křížový, tam držel 5, vlastně je to IBO a teď drží 4, že jo? Teď drží 4 jako i s IBO. IBO, ale to IBO není. Ale IBO není jako patří mezi tuto čtyřku. A proti němu stojí Tyson Fury, který drží WBC pás a drží Ring Magazine, tak ten je volný. O ten Ring Magazine přece boxovali Fury, teda Usyk s tím Joshou naposledy. Ne. Tak. Drží ho Fury, Ring Magazine. Ale to, já mám za to, že ve druhé podvetě Usyk Jushu a se boxovali i o pás The Ring. To, každopádně to. Ve hře je i pás. Ten samozřejmě ve hře bude. Co to je za pás? Ten, ten se uděluje, to je vlastně podle toho ten vymysl. To je vlastně ten unifikační pás pro toho absolutního nesporného šampiona. Ano. Který vlastně jako vznikl spolu se vznikem časopisu The Ring, který tady je od roku 1922. Takže vlastně ona se na něj začalo klást jako větší důraz až v těch posledních letech, protože jak vlastně se to roztříštilo, že jo, tak vlastně najednou si měl 4 organizace a všichni si, 4 lidi si říkali pomalu mistr světa, že jo. A ten Ring vlastně, on se uděluje. On je jako, dá se říct, jako dědičnej. Ty o něj můžeš přijít, že jedině v ringu a nebo když ukončíš kariéru. A oni ho pak buď toho někomu udělej, anebo se oni jako, nebo řeknou, tady v tom zápase se bude boxovat o pás The Ring. Ale jako prostě uděluje se. To není jako, tam, oni tam mají nějaký jako nastavený pravidla, jak jako se o něj boxovat. Ale není to náhodou, tak ten pás. Jestli si vzpomínáš film Rocky 4, když tam zemřel Apollo, jak mu tam Rocky tu řeč měl a jak mu tam položil ten pás. Není to on? Je takový úzký. Je takový hodně úzoučký, červeno-modrý a má takový zlatý lemování. No, tak to byl asi on. Když je to takhle od roku 1920. Tak... 2022, no. Je to fakt jako... Za mě já jsem jako překvapený, že se o něm tolik nemluvilo, že fakt až v těch posledních letech. A právě jako jsem si říkal, že mi trošku mrzí, že vlastně Alejšik vymyslel ten special pass, jo? Protože vlastně ten dubluje tady ten ring. Vlastně, on úplně nedubluje, protože bude se boxovat o jeden speciální pás, který nese dneska název Undisputed a je vlastně jako sestavený ze všech těch 4 hlavních pásů a měl by být de facto asi udělován Alejšikem
jenom těm, kteří budou boxovat o undisputed pásy. Což znamená, že během dvou týdnů Turkey Al-Sheikh udělí dvakrát, protože první duel je teď Fury Usyk a druhý duel je o 14 dnů později mezi Beterbievem a Bivolem. A tyhle ty dva pásy budou podle mě zřejmě udělovány. Ale prezentován byl jenom tady tenhle ten pro těžkou váhu, tak já ale pořád předpokládám, že Al-Sheikhovi jde i o tu polotěžkou. Rusáci je dostanou. A tam si myslím, že i ten pás se znovu objeví. Ale jako ve formě light heavyweight champion. Bude to fakt jako zajímavý, protože vítěz tohle, těch zápasů, vlastně to máš 4 ty top organizace, IBO, protože ve všech těch zápasech bude i IBO, The Ring, 4 organizace, 5 The Ring a ten special pass, to znamená, že ten frajer v tom ringu bude mít na rukou 7 věcí. Slušný. To jsem jako jsem mě fakt zvědavý, kam to dá. Jsem zvědavý, kam to dá a jsem zvědavý, jak jako bude fungovat ta pouze, jako dovede si představit mít 12 těžkých kol, jako pro Furyho nebo pro Usyka. Budou zbytý jak psy, protože jako fakt to bude, jako, ať to dopadne jakoukoliv stranu, to bude fyzicky fakt podle mě jako hodně náročný zápas. Rozhodně, 100%. No to a pak tam budeš muset pozovat jako ze 7 titulů. Jako když máš 4 na každou ruku, 2. Ale 7. Bude mít opasek ten hlavní připnutý, no a pak někde tam bude za ním nějaký cutman nebo někdo, trenér, držet ty zbylý 2. Nebo mu je nandají na ruce. Jedině, že bude mít na každý ruce 2. Na jedním rameni jeden, na druhém rameni dva a za ní bude také stát. No. Jedině, no, protože já si pamatuju, jak jako náročný to bylo pro Klička, ten taky to jako skládal, že jo? A teď naposledy, jak těžko to jako skládat na ty ruce Usykovi po zápase s Joshuou, že? Jako to taky už bylo, jako, už mu to trvalo. Teda. 6 pásů jsme viděli v tom ženském boxu, no, kde mají stejný a oni je mají naskládaný, že mají sepnutý ty ruce a mají všechny pásy, včetně toho The Ring, u sebe, takže jim bude chybět jeden jediný a to je ten, který uděluje ten Turky. No nicméně, pojďme k zápasu. Vaše sázky, rozbor nějaké, jak to vidíte, kdo začne? Jo, tak třeba já. Já vím, že většina lidí a co se jako pohybuje kolem boxu, tak bude se mnou nesouhlasit, ale za mě je favorit Usyk. A proč? Tak Usyk, co se týče jakoby techniky, tak no ale i Fury má svoji techniku, jako, takže to nebudu nějak porovnávat, jo, ale co jsem tak viděl ze zápasu, tak nevím, jestli Usyk někdy prohrál, možná v amatérii, když začínal, nevím, ale v těch velkých zápasech Usyk nikdy nebyl na zemi, když nebudu počítat, jak mu dal podpás ten Dubois, a nebo že by byl počítaný, nebo že by byl nějak v nějakých problémech. No, jsme se bavili, jako největší problém je za mě zažil jako v těch dvou zápasech s Joshuou a první kolo s Chisoru, který na něj vletěl a hned po těch 15 vteřinách ho tam jako dostal nějak do provazu. Ale nemyslím si, že by byl vyloženě ahulaný, ale jako tam jako trošku problémy. První zápas s Joshuou, myslím, že 8. kolo jako měl Joshua jako výborný a pak ho teda jako Usyk teda zbyl jak psa. Ty poslední 4 a v tom druhém zápase to bylo 9. nebo 10. kolo. 9. kolo, kdy měl jako AJ jako dobře našlápnuto, trefil tam tu kombinaci těch 3 spodků, že jo, super. Ale jako nebylo, ani jednou to nebylo tak, že by jako si říkal, že by to, ale je pravda, že tam v jeden moment vlastně Usyk asi 20 vteřin vlastně šel takhle v tom dvojáku a jenom ustupoval, jenom se točil vlastně do strany, ale i to je vlastně jako za mě jako paráda, že i v těle těch jako nesnázích on nezaparkuje do těch provazů, jak všichni jako mají na všichni vlastně udělají to, že když na někdo tlačí, tak zaparkuješ do provazu, že jdeš rovně. On šel do kolečka. Mm-hmm. On prostě furt točil za tu přední ruku, že a furt šel jako takhle dokola, což vlastně to musel být strašně strašně jako nepříjemné. To tempo bude asi jedno z těch rozhodujících, protože jako výhoda u Tysona Furyho bude, že má ty dlouhé ruce, samozřejmě trošičku vyšší, ale hlavně bude chtít
nachytat usykaného jediný slabý místo a to je právě spodky. Ten spodek někde kolem té oblasti, ani neřekl bych ty játra, ale kolem toho žaludku. Už se to několikrát ukázalo, jako, že to je, ale samozřejmě bude hrát výška trenek a to, co už jsme několikrát viděli. No bacha, ale... oni jako s těma trenkami, jestli si všimne, když se podíváš na zápasy Usyka s Joshu, kde má trenky a chráníš jasně, a podíváš jasně, se to... na zápas Usyka s Dubova, tak najednou je má vejš. A nejvtipnější na tom bylo, já nevím, jestli jste si vybavili to video, jak si Fury dělal právě z Usyka srandu za ty trenky. Já se, jak chodil v těch, jak měl až... Jako Obelix, že jo? No. No. A já jsem si trochu říkal, kámo, jako ty seš ten, který se chce někomu smát za trenky až v podpaží, zrovna ty, Fury, no. který je taháš pomalu až jako taky. Tak. No, jo, jako to, jo, tohle, podle mě, podle, já jsem fakt zvědavý, jak oba dva jako do tohle zápasu nastoupí, protože oba jsou hodně zvyklí si chránit ty spotky, jak vlastně jako podle mě minimálně jako Usyk jenom v tom jednom zápase, ale Fury podle mě jako dost často překračuje i ty pravidla, který by měl a dělá všechno pro to, aby si ty spotky ochránil. No jednoznačně. Samozřejmě bude spolehat na to, že trefí nějaký úder a bude rozhodovat jednoznačně ringový rozhodčí, protože jeho práce bude ta základní. Sekundárně i ti rozhodčí kolem, kde to bude jako tak též otazník. Prostě protože do těch hlav my nevíme přesně, co oni si řeknou před zápasem. A ty to víš, že vždycky přijde ringový a říká, co, jak to má všechno, jaký jsou pravidla, ale zároveň ty bodový, taky každý z nich má ten jiný pohled. Tak uvidíme. Je otázka, co se taky zamýšlí, a to je podstatná otázka i v tomhle zápase, co se zamýšlí po tom vítězství, jestli je tam za prvý motivace nějaká pokračovat dál a samozřejmě, jaké jsou plánované zápasy, jestli jsou. A tím plánovaným zápasem, o kterém se mluví, je Fury Joshua. A bude pak vůbec možno zaplatit Furyho. Jo, pokud by vyhrál, tak moje otázka je jenom, jsou schopni ho zaplatit, protože on už si pak řekne tu nesmyslnou částku. No, jako myslíš, že Turky nesmyslují částky, jako myslíš, bude si, že bude v životě. Nebo takovýhle záležitosti, ale samozřejmě teď se vrátím zpátky k zápasu. Je tam hlavně jako ještě důležitý zmínit, že tam je samozřejmě jako kauze o odvetě, na druhou stranu přesně jako tu smlouvu a všechny tyhle ty papíry připravoval Turky. A když Turky prostě řekne, já chci vás dva, tak prostě ty dva tam dostane. Což se mi zase na tom fakt jako strašně líbí, že sice silou peněz, ale to jako hod lidi prostě na ty prachy slyšet, když se nechají takhle s tím jako Takže mávat. Myslíš, že když teď v tomhle tom zápase hraje Fury, myslíš, že je větší šance, že by byla odveta, že udělají Fury od Joshu? Já jsem o tom přesvědčený, že jsou schopní to... Hele, ono vlastně... Ono je právě jako strašně záleží na tom, ale jak on ten Turky jako funguje v zákulisí, což my nevidíme, neznáme. Myslím si, že obecně těm šejkům nebo prostě tady těm arabášům jako hodně jako oni mají rádi a tomu nejenom oni, ale jako oni extrémně mají rádi, že jim někdo jako lichotí, leze do zadku s prominutím a tak dále. Je otázka, teď už jsou taky trošku dál, už jsou jako ovlivnění tím západním světem, takže otázka, jak jako funguje on. Na druhou stranu je pravda, že když se podíváš vlastně na ten poslední půlrok, tak AJ a Fury mu fakt do té prdele, pardon, že to takhle řeknu, lezou teda neskutečně. Oba dva, jako furt jsou s ním, že jo, jakmile nějaký event, oni tam přiletěj, bratříčkou se, dělají společné fotky, dělají tu obrovský společný foto, že jo, ještě s těma legendama boxerskýma, no, Lennoxem, že jo, Riddickem Bowie a tady to. Takže já dost si řekl, fotbalových legend. Tam no i dost, vždycky tam je, samozřejmě tam nesmí chybět někdy Cristiano, že jo, který tam hraje, takže Stallone a tady přesně, jako já si fakt jako myslím, že jako pokud to na Turkyho funguje, působí, že jako, že je teďko strašně obletovaný, tak jak AJ, tak Fury mu jako, jsou fakt jako nalezný hodně hluboko. Usyk to má na parku, on má na parku všechny, on to měl vždycky na parku. A to se mi právě líbí. Mě taky, jo, jako on to neřeší, prostě zrušil se zápas, udělal jsem se srandu s Furyho a jedeme dál, jako připravujeme se dál. On byl takový, i když tady byl, když byl v tom Hradci, že jo, pak v Praze, jako prostě strašný suverén a klidjas. Takže já jsem jako přesvědčený o tom, že úplně vlastně, jsme se bavili o tom teď předtím, za mě je fakt úplně, jako podle mě úplně jedno, jestli Fury nebo Usyk vyhrajou. Prostě Turky, jestli to na něj funguje, tak Turky má v hlavě jasný plán. Další zápas je Fury AJ.
Věřím tomu a je potřeba říct, že vlastně tahle příležitost o Undisputed boxera v těžké váze je naprosto mimořádná, protože 2 týdny později už pás IBF po zápase Fury Usyk nebude patřit vítězi, ale je hozenej do dalšího duelu, který nás pak čeká, a to do duelu Dubois-Hrgović. Ale to je zase ale další to věc. Je, jako to je jiný příběh. Jiný příběh a hlavně jde o to, že vlastně těm všem... Já to taky tomu nechápu, jako to IBF aspoň jako se tváří, teda, že chceme jako něčím jiný, ale OK. Ale hlavně je, jako, že myslím si, že tady těm borcům je to úplně uprdel s proměnutím. Když to řeknu takhle, vy jste ten opetája. Teď vlastně on teď kondou s Brady jsem uvolněný pás IBF. Ale on vlastně on si dal, patřil těmhle dvou. Ale... Já vím, ale on si přece dal ten zápas s tím Corem o prachy a právě v tom zápase o ten pás přišel, že vlastně ten zápas, oni už chtěli tehdy toho Brady, no, ale řekl, myslím, ne, já chci peníze, tu ruky ho polijte mi šos. A stejně to dopadlo tak, že teď jde s Bridesem a zase je tam ten pás volný, takže mu tu... IBF box... nemohla ani jinak udělat. No, ale jako já to myslím tak, že jako těmhle těm borcům je to fakt jedno. Jako máš mít na stole 100 milionů v librách. A nebo pás nějaký tohle federace? Tohle chápu, ale při Undisputed to tak úplně není. Já vím, že každý z těch boxerů chce držet všechny pásy. Já vím, ale proto se udělal se jako do historie. Ale proto se udělal ten pás Undisputed. Proto ten Turky vymyslel ten Undisputed pás, aby vlastně jako dá se říct ty breptající šéfy těch federací, kterým jde o ty prachy, protože samozřejmě ty to znáš taky, že za každý pás se platí, takže oni to dělají kvůli těm lové, proto existuje furt ještě ten stupinní pás WBA regular champion, který nikoho nezajímá, kromě Chára. Takže jako tady to OK, ale jako podle mě proto je ten pás ten Undisputed a je to možný. Nicméně... Jako když tady ten pás bude ve hře mezi Joshu a Furym, tak jim bude jedno, že jim tam bude chybět nějaký IBF a hlavně tak vítěz si potom střihne zápas s Usykem nebo si střihne zápas vítězem Dubois-Hrgović a ten pás tam bude zpátky. To je jediná cesta, jak získat ten Undisputed, to je jako komplikovanější story. A můžeme se k ní vrátit pak, až budeme mít zápas Duba versus Hrgović, protože to je zajímavá story, proč se oni k tomu jako dostávají. Ale... Nicméně, teď se vrátíme zpátky do zápasu a mě třeba jako zajímá Tyson Fury, protože spousta lidí na ten zápas s Usykem bude pohlížet. Tyson Fury se utkal s Ngannouem, dlouho předtím neboxoval s Ngannouem, hrozný výkon, odepisuju ho. Ale Tyson Fury, který bude stát 18. května v Saudské Arábii, bude naprosto špičkově připravený a bude to úplně jiný boxer. Jediný, co mu jako nemůžeme jako připsat k duhu, je to, že prakticky 2 roky nezápasil pořádný jako zápas, který by ho prověřil. Ani s Ngannouem to nebyl z jeho strany, zaprvé to nebyl povedený zápas, myslím si, že to i vědomě v nějaký fázi podceňoval. Tenhle zápas s Usykem nepodcení. Bude otázka, v jaký váze nastoupí, protože... S jakou váhou? V jaký váze to víme naprosto přesně. V jaký váze klidně jakou bude mít, protože tam bude základ ta otázka, jestli to bude někde kolem 118, 120 a méně, tak bude spíše defenzivnější. Jestli nastoupí s větší váhou, tak zůstane jeho agresivní styl. Ale agresivní styl na Usyka je přesně voda na jeho mlýn. Takže vlastně, co bude jako pro něj ta výhoda? Jít s větší váhou a být tím jako zakračujícím, dominantním a tím, který opanuje ten ring, který si myslím, že nebude ten největší, ale bude klasická 20, 20 na 20. To jsem se chtěl taky zeptat potom. A sekundárně další otázka bude, dokáže udržet to tempo jako po celých 12 kol, protože Usyk ho po celých 12 kol dokáže v pohybu udržet. A tam viděli jsme, že právě ve chvíli, kdy mu šel hlavně AJ po těch spocích, tak si myslím, že to 11. 12. kolo udržel, ale už to bylo jako hraniční, už mu to nechutnalo. Nechutnalo cítil mu to. Tam ten váhový rozdíl, no. Si myslím. A je podle mě jako na místě i to, že jestli se nepletu, Usyk je starší než Fury. Ono se na to furt zapomíná, protože Fury je tady asi fakt brutálně 37, brutálně dlouho, ale Usyk je 87. ročník a Fury je 89. Ano, ale můžeme tam si říct... Tam jsou dva roky rozdílu. Ale a Fury, jsou Fury... oba dva jiný somatotypy a můžeme říct, a nebyly problémy, které měl Ngannou, a nebyly problémy, které byly ještě v předchozích zápasech. Důvodem toho, že začíná
Fury stárnou? Já vím, no to je jedna věc, spíš jako že se fláká, ale tam jako stárnout. Tady jde o to ještě ta další věc, jako Fury, Usyk má za sebou dohromady si myslím, že dobrých 300 zápasů za celou tu svou kariéru. Usyk, teda Fury ani zdaleka ne. Teď on tam má 3letou pauzu vlastně ve svým podstatě, když si to vezmeš po Kličkovi. On má vlastně 3letou pauzu v 35 jasně, letech. Ale povídejme si, co dělal a jak to tělo jako taky reagovalo. Ale to jsme znova jsme u toho, že vlastně to tělo si jako OK, ale pak prošel nějakou... Já to myslím tak, že si pak prošel nějakou očistou s Benem Davidsonem a to znamená, že vlastně jako se dá se říct restartoval. Myslíš, že se restartovalo? Jo. Já myslím, že jo. Se očistilo a restartovalo. Tomu očistil jako úplně, nevím. Protože ale... se podívej, kolik měl kilo, kolik musel naschazovat, co čekalo za zápasy, jak těžký zápasy s Wilderem byly, do jakých problémů se v každém zápase, krom druhého, tak se s Wilderem dostal. A furt si budeme říkat... A ve druhém byl na ve druhém nebyl. Ale pak nebyl. V každém z těch tří zápasů nebyl. Ve druhém zápase nebyl. Ve druhém nebyl. Ve druhém byl naprosto nebyl. Dominantní a 7 kol, byl tam toho Wildera šrotoval. Ale to je jedno. Důležitý je, pak měl Whitea, to byla pro něj pinkačka, a Ngannoua. A Chisoru zapomínáš ještě, což byla taky pinkačka. Jsou tyhle ty zápasy s skvělou přípravou na největší zápas svého života. A je to největší zápas obou dvou. Oba dva to chápou. On tam měl odečet budu. Za mě, Fury. Myslím si trošku, že vyhraje Usyk nebo více, kdybych zůstávám tomu otevřený, prostě pade na pade, ale kdybych se měl vybrat, tak spíš asi bych se víc přiklonil k tomu Usykovi. Hele, já mám Usyka... Nemůže to tak být, je to čistě můj osobní názor, jo, ale hlavně... Já si vůbec nedovedu představit, jak ten zápas bude probíhat. To je nás asi víc, jako protože oni jsou tak jako oba dva tak atletičtí boxeři. No, přesně tak. Na tu těžkou váhu a jako i obecně, takže jako, že prostě člověk vlastně jako neví, co tě v tom ligu čeká. Můžeme si říct, jestli si pamatujete zápas Fury versus Cunningham, kdy ho Cunningham v prvním nebo druhém kole poslal na zadek a Fury vlastně mu vůbec nestačil rychlostně. Ale využil tu svoji obří výškovou a váhovou převahu a toho Cunninghama vycucnul tím, že se na něj tý chobotnici brutálně věšel a ten Cunningham vlastně nemohl nic dělat, až nakonec padl v 7. kole vyčerpaný. A myslíš si, že je při agresivním nastavení kouče Sugar Hilla tohle jako možný scénář, že jako půjde po Usykovi? Půjde, ale jako zase, jako bavíme se o tom, že Usyk není Cunningham, za první je i o něco větší, je silnější. A má silnější ránu. Má a ještě je otočený ránu. Gard? Je otočený gard, je silnější. Opakujeme to, můžeme to zopakovat znova, Usyk i v amatéři boxoval super tíhu tehdy, 91+. VSBčko. Když potřeboval, tak prostě boxoval s těmi velkými chlapy, takže vždycky, jak všichni říkají, je to malá. Hrgoviče, myslím, toho, Joyce. A porazil toho Uzbeka. Majimova. Takže jako na to se furt zapomíná, všichni vždycky říkají, že jako je to malá těžká váha, ale ono to je, jako, je to nesmysl. No, nevím, protože já mám 193 cm a on má 191. No. A on vlastně... Jo, proti firmu je, ten má 2,6 m, jo, ale jinak není malej. Není, no a hlavně... Je jako... vyšší než třeba ten Chisora, ten má 1,87 m, kolik. Je pravda, že zase jako pak to může říct z druhé strany a když přecházel k dospělákům, tak v amatérech prohrál s tím Seanem Porterem, že jo, v 75. No, začínal v 75 v amatérech. No jasně, když se podíváš, on tam má porážku se Seanem Porterem. Jsou tady ještě jako nějaký také starý zápas, jeho ty první. No, 2-8, 2-7 nějaký takovýhle. Jako, myslím, že to byl mezinárodní souboj Ukrajina, Amerika a potkali se tam v 75 oni dva. On byl tehdy jako strašně mladý, jo, ale jako jenom, jako to je jako jenom taková historická vsuvka. No jasně. Ale jako on je to metrákový chlap, já si ho fakt jako tady pamatuju, když tady byl a je to prostě metrákový chlap jako přirozeně už teďko, jo, takže... Takže není to Cunningham, který byl vyžraná křížová váha, jako ten byl jako fakt vyjedzený, že jo. Ale
tam právě, jako říkám, ten otočený gard, a to jsem se chtěl zeptat tebe, jestli jako ty, jako těžká váha, protože jste jako velký chlapi, takže je to prostorově zase jiný. Jestli vnímáš, když je ten ring větší nebo menší? Vnímám, teď byl malej. A je to, je to pocitově jiný, jako když do toho ringu vlezeš a máš proti sobě... Nevnímám to. Je ti to jedno? Poznám to, ale je mi to jedno ve finále. Jo. A já se ani nedivím, že byl malej, když já jsem vysoký a on byl malej, že jo? A ještě k tomu jeho stylu, takže to bylo toto ve schválně, to ať mi nikdo neříká, že to tak nebylo. Ale v tom zápase furt jsem prostě a jedno, jestli budeš boxovat v malém ringu nebo velkým, hejbat se musíš tak či tak. Ale pomáhá to samozřejmě tomu mladě no, jasně, ringu, že jako má k tobě blíž prostě. Má ke mně blíž, musím se hejbat rychlejc víc. No, takže tohleto jako podle mě jako bude určitě usikovat, teda Furyho zbraní, myslím si, že ten ring bude menší, než jako, že to budou tlačit do tu, než, zase nevíme smlouvy, jako na to jsem fakt strašně zvědavý. Když to bude klasika, tak je to průsika, protože ani Fury na něj došáhne. Pod 20 stop podle mě nepůjdou. Jakože nechají, jakože ta dohoda bude podle mě 20 na 20, a ten ještě, klasický ještě, průměrný. Ještě, to asi ještě neví, co? No, oni to vědí, ale my to nevíme. Já jsem to ještě nikdy zjistil. A ještě další věc, to taky se chci zeptat tebe, jestli to vnímáš, podložení, jestli je to měkký nebo tvrdý. Protože samozřejmě pro kluka, který chce se pohybovat, tak když je ten ring měkký, tak je to nepříjemný. No, já mám radši tvrdší právě. No, takže ale to je spíš pro úsika, protože zase jako Fury, pokud nebude lehký, tak to bude pro něj jako problém. Tak jak to bude pružit, jo? Jak to bude pružit, protože vy určitě si oba dva vybavíte, že tohle to bylo velký téma Fury Kličko, že jo? Že tam vytahoval, kdy Fury vlastně donutil vyndat tu jednu vrstvu, protože za první to nebylo ve smlouvě, za druhý to nahrával Vladovi, že jo. Takže já si myslím, že jako v tomhleto u takhle vyrovnaných borců budou fakt jako rozhodovat i tady ty niance, kterými vlastně jako v tuhle chvíli jako bohužel nevím. Byl docela vyčuraný, co? Jakoby ten... Kličkové, no. Já jsem se o tom bavil s nějakýma klukama, který jako třeba jezdili do Ruska nebo na Ukrajinu, znali tam ty místní a podobně, a znali se třeba i ten, co dělal ty malacky, tak se znali s nějakýma těma manažerama. A dostal jsem mu do ruky kopie některých těch smluv, který vymýšlel, jako který dával Kličko svým soupeřům. A to byl strašný nesmysl, on to říkal svýho času. Vlastně to říkal i mě v rozhovoru, který jsem s ním dělal, ten Nikolaj Valujev, když jsme jako s ním dělali na dálku skrz teda toho kluka, toho dopisovatele, co jsme měli v Rusku, že vlastně, když on měl nabídku, myslím, že boxoval s Vladimírem, ale bylo to fakt jako nastavený tak, že když by ho porazil, tak by si musel dát odvetu znova s Vladimírem, kdyby znova vyhrál, tak by musel jít s Vitaliem. A. Jo, takže, a ještě pak tam byly další nějaké podmínky, takže vlastně ve chvíli on říkal, hele, já půjdu do zápasu s Vladimírem. A když ho vyhraju, tak mám jistotu, že další rok se budu plásat s Kličkovými. Minimálně nebo rok a půl, jako proč bych to dělal? Když jsme jako u Kličku, který byl za tebe lepší? Vitali. Mně se líbil víc jako s Vitali tím, mně se líbí prostě, jak on byl jako nezdolný. Jo. To já jsem přesně v opačném týmu, já jsem vždycky měl rád Vladimíra, ale byl jsem já taky, mně se líbí víc jeho box. Neříkám úplně, že byl mistr na techniku, ale vlastně jako stačilo mu, Vitali byl prostě fighter, jako kterýho kdyby si prašil baseballku, tak ho nezastavíš. No. Byl tvrdý, nebá se přestřelek, já mám furt před učím a ten zápas s Lennoxem. Ale samozřejmě jako Vladimír byl jako techničtější, ale... No jasně, ale jestli jste viděli ten dokument Kličko, byl tak oni měli natáčet dvojku, nebo jsem někde četl a jako dvojka k dokument, jako k čemu. A to teď vlastně mají jako náměty, že jo, samozřejmě, no, mají, ta válka jasně, na Ukrajině. Ale on tam říká Vladimír, že Vitali se narodil jako bojovník, ale že on jako Vladimír se jim stál. Poslední take k tomu celkovému zápasu. Řekni něco k tomu zápasu Fury Usyk, takovou tu zásadní závěrečnou myšlenku. Hele, to jsem chtěl říct předtím. Já si ten zápas absolutně dokážu představit, jak bude probíhat. Dva odlišní styly, dva odlišní boxeři. Více přikláním osobně k Usykovi, ale myslím si, že v tom zápase rozhodne, kdo to víc chce.
kdo to víc chce. A zatím, co tak vidím, tak si myslím, že víc to chce Usyk. OK. Ale já asi jako jsem taky jako na straně Usyka už jenom proto, že je to levák, takže prostě jako pro mě je to srdeční záležitost. A hlavně mě přijde i kolem Furyho, že je toho ty bubliny až moc. Tady se teď se zase řeší, že přibral to, co schodil. Já si myslím, že vlastně ve své podstatě mu neschodil. Jako, že to bylo zase jenom fejkový. My jsme se o tom bavili, že ty fotky, které pak byly, tak jako byly staré fotky, lidi to brali za aktuální. On sám Fury pak dal to storíčko, jak hraje golf, a tam, když jsi viděl v tom storíčku, nevím, jestli jsi to storíčko viděl, tam ty pneumatiky byly. On je tam, on podle mě jako samozřejmě připravuje se všechno, ale určitě to není tak, že by jako šel do hubena, jak byl před těmi 4 nebo 5 lety v té Marbele, a že by najednou zase přibral. Jo? On podle mě, hele, já si fakt myslím, že mu to bude hrát na tu agresivitu, že přijde s nějakýma 125, 127 kg, bude ho chtít uštvat a bude to jenom o tom, jestli to Usyk dokáže zvládnout na svých nohách a natrefovat tam ty kontry, protože byť Usyk třeba nemá ten knockoutový vyložený jako knockoutový úder, tak on je nesmírně přesný. On jako ty údery má neuvěřitelně přesný. Zase jsem viděl zpětně ten zápasy s Jushu. A co mu dokáže trefit, z jakých úhlů, to je jako na tady ty váhy, to je něco neuvěřitelného. A Fury je náchylný na kontry. Je to tak. Nemá betonovou bradu, on má betonovou vůli, on se dokáže zvednout jako z nesmyslu, ale je zranitelný. Rozhodně je zranitelnější víc než Usyk na bradu. Takže... No to určitě. Jsem na to zvědavý, jestli ve chvíli, kdyby ho Usyk dostal na prdel, stejně jako dostal Ganu, tak si nemyslím, že Usyk bude jako Ganu pak další 40 vteřin kolem něj tančit, ale možná by do něj vletěl znova, takže myslím si, že já víc věřím Usykovi. No. Taky to může být zasloužená remíza. I to se může stát, to by bylo hodně zajímavé, to by mě zajímalo, co by ty organizace v ten moment udělali, ale to nechme jako té budoucnosti za mě. Já to mám fakt jako 50,1 ku 49,9 pro Usyka, ale myslím si, že Fury bude fakt špičkově připravený. Bude na něj tlačit, bude ho chtít klinčovat a bude ho se ho snažit dostat do nějaký jako pozice, která nebude Usykovi komfortní, tak jako ho dostal Brady tím, že prostě to bude svazovat, budou tam klinče a bude to takový to jako hodně nekoukatelný. Na druhou stranu, jestli tohle bude dělat, věřím, že ho jako Usyk nebude chtít naopak tohle dělat a bude chtít boxovat a víte oba, jak on háže tu přední a on ti furt oťukává a furt tam chodí ty údery a viděli jsme, že vlastně jako strašně fejkuje tou přední rukou vršek, spodek a pak chodí ten zadní úder na spodek, na vršek a myslím si, že oba dva se budou snažit ty spodky jeden druhýmu rozbít, protože oba vědí, že když se podaří, tak to jako začne pomalu uvadat. Což jsem nikdy nepochopil u toho Wildera, že mu neskoušel ty spotky nějakým způsobem rozbít. Dobře, on nemá techniku na to. Ale, on není boxer, ale, má jenom ránu. Ale to bude zase jiný příběh. Takže pořád si myslím, že to bude a furt ten feeling je pro Usyka, ale nepodceňuju Tysona. Je mi asi jedno, kdo to vyhraje, protože to bude zasloužený král a opravdu pokud to nebude nějaká strašlivá kontroverze zase na bodových lístcích, že prostě při jasným průběhu jednoho zápasu tam někdo bude mít napsaný něco jiného, tak si myslím, že budu spokojený s jakýmkoliv výsledkem, hlavně jak nám dodají fantastický zápas, na který, jako, který budeme říkat, to je ta klasika, pojďte se na to podívat a nechci vidět zápas Fury Kličko, protože to považuji za nejhorší zápas historie, tak uvidíme, jestli Tyson Fury dokáže dodat i nejlepší zápas historie. Byl bych rád, kdyby tam byly downy, protože to oba dva jako nějakým způsobem motivuje k tomu, aby zlepšili se a to druhý opak přestříleli. Já jsem na to strašně zvědavý, ještě teda přidám dva typy, co jsem jako postřehl od britských boxerů. Dave Allen sice říká, že když byl v kempu Usyka, tak a vydržel si jedno kolo, fakt jako si akorát pamatuju, jak se zase balí věci a že pak jako se nemohl po sparingu s Usykem 2 týdny najíst, jako bolela čelist, takže to trošku vyvrací to, že nemá knockoutový úder, ale přesto on tvrdí, že víc věří Furymu, ale jako s Furym se zná dlouho a spárujou spolu asi 7 let, takže jako spíš prostě věří jako tý velikosti Furyho, že jako si myslí, že právě jako díky tý velikosti on to zvládne. Naopak, to si asi četl i ty, AJ vlastně nedávno
pár dní zpátky jako pronesl, že za něj je favorit Usyk díky právě té jako vytříbené technice a šikovnosti, no. Že si jako myslí, že on tam říká, nestál jsem v ringu s Furym, takže nemůžu hodnotit Furyho, ale stál jsem 24 kol v ringu s Usykem a že to bylo prostě jako obrovská škola pro něj, takže že věří. A jsem rád, že to přizná. Že věří jako víc Usykovi. Ty jeho šikovnosti, ty technice. Po tom druhém zápase to asi v hlavě moc neustál, vzhledem k tomu, jak tam vyváděl. No. Že fakt nechal tam všechno. Myslím, že to přiznává. Myslím si, že ho trošku nabudil ten první přesčený verdikt těch bodových, který byl na jeho stranu, což jako já nechápu, který blbec to mohl dát jako jemu, ale mohl, ale jako jo, on jako AJ je svůj, ale myslím si, že jako mě se třeba jeho pohled na box, když dává rozhovory a rozebírá některé zápasy nebo některé boxery, tak mi se líbí. Je vidět, že mu to boxu fakt hodně přemýšlí. To se mu zase jako musí nechat. OK. Tak tohle byl podcast Levej hák, epizoda 33, což je speciální díl, který jsme pro vás natáčeli s naším hostem Tomášem Šilálkem a samozřejmě s námi dvěmi. Loučíme se od mikrofonu Aleš Seifert. Tudy Vrda. A Tomáš Šálek. Díky moc, že nás posloucháte. Stahujte nás, poslouchejte nás, lajkujte nás, odebírejte nás na YouTube kanálu a podporujte naši tvorbu na Patreonu. Díky moc. Hezký den. A pište komentáře. Hezký Ahoj. Den.